taky. My jedeme. Jsem hlapná. Připovědu a dvě jdu. Jsem se píska na píštěnu. Krásně. Kam jedete? Do Mariány, do Tavačkou a do dědou. Jo? A kdo ještě v Mariánkách? Julínka. A kdo ještě? Danielka. A kdo ještě? Babička a dědeče. Ano. A kdo ještě? A ještě Alenka a Eliška. Ano, a kde ještě? Ještě Julínka. A jak se má ten strejda, to hraje hokej? To je Hondý. Ne, kdo hraje hokej? Adamek. Ano. A teta se jmenuje jak? Teta se jmenuje Hondý. Teta. Teta Markétka. Ano, a to její miminko se jmenuje jak? Maria. Jak se jmenuje to její miminko? Ten chlapeček tam chodí. To je Maja. To je Šimonek. Jo? Jo. Kdo ještě? My jezdíme, že pojedeme v zápku. My jedeme do Jarek. Tak jo. Johanko, a jak dělá slepička? Tudá. Jak dělá slepička? Tudá. Tak, ano. A řekni čepice, Johanko. Čepice. Johanka. Čepice. Kde máš čepičku? Řekni čepička. Tudá. Ano. Ne, botičky si nech. Jedeme. Boom, boom, boom.